se nese, jako by jí všechno patřilo. Nic to nemělo a teď dělá na zámku klíčnici. Chudák chlapec. Co pak teď už je velký, ale když mu vlastní máma umřela. S macechou si chudáček ještě něco vytrpí. Kam jen ten starý kuranda dal rozum, že mu ji přivedl jako mámu. Vždyť byla o 20 let mladší než on. Utrápila ho k smrti. Jo. S Pánem Bohem. Počkejte, slečno Julinko. Jdeme stejnou cestu. Jistě si máte spolu co povídat. Hodné děvče. Je to od ní hezké, že přišla tatíkovi na pohřeb. Chlapče, teď ti nastanou zlé časy s macechou, ale jak povídám, do mého domku máš vždycky cestu otevřenou. Vždyť můžeš u mě bydlet a na zámku dál pracovat. Teta, tak jsem si myslel, že bych se nejradši vydal do světa. Nic mě tu nedrží. Ani slečna Julinka. Teta, Julinka je dcera pana knížete. Ten by se mě pěkně poděkoval, kdybych se mu chtěl posadit rovnou k panskému stolu. Julinka pro mě nevyroste. Máš pravdu. Darmo by tě bolelo srdce. Co se hrabeš v té truhlici? Beru si své věci. Půjdu k tetě. Teď, když táta umřel, nezůstanu tady s vámi. Jdi si třeba k čertu. Tady ti stejně nic nepatří. Všechno tatík odkázal mě. Mám to černé na bílém. Vidíš? Za věrné služby. Tak takhle jste si to zařídila. Ale jedno vám tady přece nenechám. Tenhle prsten. Dal mi ho táta po mámě, že ho mám darovat svýmu děvčeti. No ty, dej ho sem. Žijte si tu, jak chcete. A třeba se přestěhujte do panských komnat. Tatík vám už bránit nebude. Okradl jsi mě. No počkej. Kníže ti ukáže, stačí, že budu žalovat. Dostaneš se do šatlavy, nebo ti oblíknou bílý kabát. Však oni si tě už běžici najdou. Kdybyste věděl, milosti, jak se mnou cloumal, jak se ke mně hrubě choval. Nakonec mě ještě okradl. Mě, ubohou vdovu, která se o něj od malička starala jako o vlastního. No tak už neplač, Kateřino. Slzy ti nesluší. Udělám všecko proto, abychom ho našli a potrestáme ho. Moc krát děkuju, milosti. O ty už se netráp. Dávno jsem tě chtěl odměnit za tvou svědomitou práci na zámku. A povýšit tě na první komoru. Děkuji úctivě, milosti. Takovou nádheru si snad ani nezasloužím. Ale, no tak, Kateřino. Ruce mluví o duši svého pána. A vy máte krásnou ruku milosti. Neuváděj do rozpaků starého muže. Vy a starý, milosti. Nikdo by nehádal, že máte 2 dcery na vdávání. Ale která mladice se pro vás ještě natrápí?
Slečna Helena se na vás nemůže dozvonit, Kateřino. Až dáte hledat mého nevlastního syna Petra, milosti, nejspíš se schovává u své tetky na vsi. Všechno prohledáme. A až ho Biřici najdou, slibuji ti, že se mu dostane spravedlivé odplaty. To je ženské nevěsta, můj pane. Je falešná a vychytralá. Já jsem s ní spokojen. A ty jsi zbytečně přísný a podezíravý. Stázi nechala toho, až šla otevřít. No. Dobrý večír. Chtěl jsem se zeptat, zdali nepotřebujete pacholka. Táta mi umřel, na mě se dostalo málo, tak musím jít sloužit. Zeptám se. A za mnou, spodek. Venku je selský chasník a ptá se po službě. Zdá se, že je to slušný hoch. A moje, počítáme. Teď mi dala pokoj. Alife, Raděk čertu. V takovém nečase, kdo by ještě přišel? Máš pravdu. Obejď ustavení a půjdeme na kutě. Dobrý večer. Ale dobrý, mladý pane, pěkně vítáme. To je slota, co? No, rád bych u vás něco pojedl, ale třeba přespal, jestli mě tu necháte. Ano, to víte, že necháme. Pojďte dál, co bychom nenechali. Zdaleka. Celý den jsem na cestě. Službu hledám, ale všude mě posílají k čertu. Nepotřebujete pomocníka? No tak je to tedy. No. No to si k tomu čertu táhni. Jo. Pěkně vítáme, vzácný pane, službám. Co si račte? To nejlepší k pití a k jídlu. Co máte? Stejně, službám. Jsi nějak smutný, chlapče. Kdo by nebyl? Odevšad mě vyhánějí. Na tolika místech jsem prosil o službu a všichni mě posílají k čertu. K čertu? Věru bych k němu šel, kdybych věděl kudy. Možná, že u něj bych dostal práci. A nebál by ses ho? Já se nebojím ani celého pekla. To se mi líbí. Nebudeš mít mnoho práce. U nás se ti dobře povede. A když budeš poslušný, za rok tě propustím a štědře obdaruji. Pane, na zámku jsem se staral jenom o zahradu, ale žádné práce se nebojím. Tak, milost, pane, už je to tady. Už se to... Milost, pane, kde pak jste? Milost, pane. Milost, pane, mámo. Fuj.
Tvoje práce po celý 1 rok bude pod tyto kotle přikládat. Ale měj se na pozoru. Oheň ti nesmí vyhasnout. A nikdy se do kotlů nedívej. Sice tě bez platu vyženu. Pro mě za mě, ať se to tam spálí na škvarek. Já se do kotlu nepodívám. Tady se, kamaráde, vaří voda pro prach špatný dušičky. No. Tak je-li to pro prach špatné, hříšné duše, no tak to jim tam hnedle přidáme polínko. Vidím, Petře, že budeš dobře sloužit. Jen si s každým polínkem připomeň, kolik zlých lidí je na světě. Ale jsou taky dobří. A těch je víc. Myslíte si, že nevím, kdo mi tady nepřeje? Hledat, co se mi už doneslo. Ale kníže je naštěstí tak moudrý, že ví, že mi leží na srdci jeho blaho. Být vámi, paní Kateřino, hleděl bych si svého. Vy jste tu přece komorná. O knížete se postarám já, jeho správce. Vy? Vy jste pěkný správce. Co vám kníže nařídil? Najít mého nevlastního syna Petra. Ani to jste nedokázal. A nebo jste ho najít nechtěl? Co pak já? Na ubohé vdově nezáleží. Co mi Petr neprávem odnesl, to už neuvidím. Ale svého pána knížete okrádat nenechám. Kde jaký sloužící si tu ukládá do vlastní kapsy. A vy, pan správce, to mlčky trpíte. Paní Kateřino, dejte si pozor na jazyk. To vy si dejte pozor, pane správce. Jsem sice jenom komorná, ale nedovolím, aby někdo zneužíval dobroty našeho laskavého pana knížete. Můžeš jít. Počkej, Kateřino. Odpusťte milosti. Snad jsem se trošku unáhlila, ale nemůžu, za to jsem už taková, co na srdci, to na jazyku. Z vaší pokladny ubývá a pan správce to se ví, že nic nepřizná. To jsem netušil, Kateřino, že mám v tobě takového advokáta. Takovou ochránkyni. Se správcem promluvím. A jestli je pravda, že... Ne, to bych nerada, aby snad kvůli mně ten člověk, ať už je jakýkoliv. Ostatně, já přece vím, že také plesy, zábavy, šperky a šaty pro slečnu Helenku stojí spoustu peněz. Ale za to zlatá slečna Julinka, ta je tak nenáročná. Ano, Julinka je až příliš skromná. Obě slečny jsou roztomilé, ale... No, co pak máš na srdci, milá Kateřino? Ráda bych vám poradila, ale netroufám si milosti. Jenom si troufni. Poslouchám. Slečny už jsou dospělé, měly by se vdát dřív, než časté zábavy rozpráší celé vaše jmění. Byla by to škoda neprovdat tak hezké dívky. A vy sám jste ještě mlád, plný sil. Máte právo na svůj vlastní život. Máš pravdu. Měli by se vdát. Pověřím správce přípravou zásnubního plesu. Proč správce?
Ráda se ujmu té záležitosti. Postarám se o slečny jako vlastní matka. Pozveme všecky barony, nížata, urozené panstvo. A co když Julinka s Helenou nebudou chtít? To si taky vezmu na starost, když dovolíte milosti. Kateřino, ty jsi pravý poklad. A jak ti to dneska sluší? Dík. Chtěl jsem říct, milá Kateřino, máš ve všem volnou ruku. Díky, můj pane. Díky. Koupím já si nevraný, až na tu vojnu půjdu a na tebe, moje milá. Kamarádi, mám se u vás jako v ráji. Jídla a pití do sytosti, teploučko, práce skoro žádná. A ty vaše historie. Já znám ještě jednu. Jsem rád, Petře, že se ti u nás líbí. A pověz, nestýská se ti? Nestýská. Ale kdybych řekl, že si na ten náš svět vůbec nevzpomenu, to bych lhal. Na koho nejvíc myslíš, ten se ti v zrcátku ukáže. Už mě z toho brnkání třeští hlava. Je to tu ze smutná písnička. Jednoho z ní až srdce bolí. Asi se jí po někom stýská. Třeba po tvém ztraceném synovi, Kateřino. To by se slečně Julince mělo po kom stýskat. Koukala bys, Kateřino. Každé ráno kytička na balkóně a u fontány zamilované oči. To se jí musí stýskat. Nestýská se. Ale často na něj myslím. Petr byl hodný. Kdo pak mu asi ublížil, že utekl z domu, Bůh ví kam. Ten nevděčník nestojí za váš jediný vzdech, slečno Julinko. Na vás i na slečnu Helenu čekají jinčí nápadníci. Na zásnubním plese si vyberete urozené a bohaté ženichy. Hlavně bohaté. A pryč odsud. Konečně žít. Zábavy, plesy, hodně cestovat. Kateřino, myslíš, že přijede baron Leontín? Jistě, slečno. A taky se prý ohlásil už kníže Jaroslav. Měla byste být k němu laskavější. Už 2krát tu byl, vždycky měl oči jenom pro vás. A to by byl ženich. Urozený, bohatý, hezký. Já se nechci vdávat. Leda, že bych potkala někoho, koho si zamiluji. Ale ne pro bohatství. Ano, pouze z velké lásky. Třeba se nevdám nikdy. Obě dvě se přece musíte vdát, aby vašemu panu otci ubylo starostí. Tak už to v životě chodí, vyletíte z hnízda. Kdo by se pak staral o tatínka? Ráda budu o pana knížete pečovat. Ty? To není třeba, Kateřino. Já tatínka nikdy neopustím. A na žádný zásnubní ples nepůjdu. Nezdá se mi, že by Julinka svého otce tolik milovala. Jinak by přece splnila jeho přání a provdala se. Je mi jedno, co udělá Julinka. Hlavně, abych se vdala já. Snad se to podaří. Co si to dovoluješ?
Vzpomněla jsem si jenom na poslední ples. Mlč! Nepřipomínej mi tu pohánu. Má milá, musíme počítat se vším. Co když Julie přece jenom půjde na zásnubní ples? A co když se tam zase všichni budou točit jenom kolem ní? Všechno ti dám. Ale musíš mi zaručit, že tentokrát budu královnou plesu já. Že všichni budou tančit jenom se mnou a baron Leontý mě požádá o ruku. Slyšíš? Nebojte se, slečno, mám dokonalý plán. Taneční pořadí budu určovat já. Takže všichni budou chodit jenom pro vás a pro Julii kníže Jaroslav. Jestli se to podaří, bohatě tě odměním. Jaký já ji nenávidím. Já taky. Pořád ještě věříš, že je na světě víc dobrých lidí než zlých? Věřím, ale... Ale? Ale bojím se o Julinku. Mám strach, co si na ní ta zlá žena vymyslí. Já musím domů. Ještě nemáš doslouženo. Kdyby ses teď na zámku objevil, stejně bys Julince nepomohl. Zavřeli by tě. Macecha si svými lichotkami omotala knížete a on jí ve všem vyhoví. Moc tě prosím, dovolíš mi zase někdy nakouknout do zrcátka? Ano. Ale pamatuj si, že jenom 3krát se ti v zrcadle zjeví osoba, na kterou myslíš. Jenom 3krát. Oheň pohasíná. Ano. Já už si nevím rady milosti. Tolik se snažím. Neplač, Kateřino. Řekni, co se stalo. Slečna Julinka. Víte, jaký mám ráda? Ruku bych dala za ní do ohně. Nechce jít na zásnubní ples. No, když nechce, snad bychom ji neměli nutit. Je ještě tak mladá. Ano, je mladá. Tak ještě nechápe, jak rád byste ji viděl dobře zaopatřenou. Co by si tu sama počala, kdyby se snad s vámi, nedej bože, něco stalo? Já nevím. Nebylo by moudřejší přece jen s tím plesem ještě počkat? Jak myslíte? Ale kníže Jaroslav určitě čekat nebude. Najde si jinou nevěstu a bohatou, může si vybírat. Vždyť co mě to stálo přemlouvání, než přijal pozvání na náš ples. Dobře, Kateřino. S Julinkou promluvím a ty už se nezlob. A odpustí. Pro tebe. Díky, můj pane. Já děkuji tobě. Jsem rád, že tě mám. Kateřino, jak jsi to dokázal? Obě dcery jsou šťastné. Julinka tančí jen s knížetem Jaroslavem. Zdá se, že nic nestojí v cestě, abyste o půlnoci vyhlásil zásnuby. A teď mě, můj pane, na chvíli omluvte. Kateřino, žádám tě o příští tanec. Je na čase vpustit barona Leontýna. Ano.
Baron Leontín, prosím. Vzácná paní, mohla byste nám vysvětlit podivný průběh tohoto plesu? Nemáme možnost libovolné volby. Jak to, že slečna Julie tančí celý večer pouze s knížetem Jaroslavem a nám je odpírána? Kníže Jaroslav si zadal všechny tance se slečnou Julií. Kníže Jaroslav se jaksi částečně už vyjádřil. Částečně? Ne docela? To až o půlnoci, pánové. Odveďte mě k otci, prosím vás. Slečno Julinko, rád bych s vámi chvíli pohovořil. Slečno Julinko, mám vás rád. Dnes o půlnoci se má rozhodnout, komu dáte své srdce a svou ruku. Slečno Julinko, staňte se mojí ženou. Budete šťastná, bohatá. Na rukou vás budu nosit. Kníže Jaroslave, já se chci vdát z čisté lásky. Vážím si vás, ale to je málo. Odejděte odsud, kníže Jaroslave. Nechci vám způsobit bolest a hanbu, až budete o půlnoci žádat o moji ruku. Já vás odmítnu. To je vaše poslední slovo? Ano. Nejsem zvyklý prosit, slečno Julie. Je půlnoc, můj pane, a čas, abyste vyhlásil zásnuby. Taková urážka. Taková hanba. Ta ostuda. To jsi to pěkně zařídila. Já za to přece nemohu, nikdo z baronů, knížat ani šlechticů celý večer s Julií netančil, jenom kníže Jaroslav, tak to bylo domluveno. Ano, ale před půlnocí zmizel a Julii to vůbec nevadilo. Všichni tančili se mnou, ale když se měli o 12. vyslovit, všichni žádali jen její ruku. Ona však odmítla. Nenávidím. Jak já ji nenávidím! Tiše, slečno Heleno. Slečna Julie se může každou chvíli vrátit. Ta teď běhá někde po zahradě, počítá hvězdičky a má radost, jak mě ponížila. Kateřino, ty musíš něco vymyslet. Jinak všude rozkřičím, že se chceš stát kněžnou. Ty, podaná. Myslíš, že jsem slepá? Že nevidím, jak se snažíš. Jak tatínka toho starého ješitu chytáš do sítí. Jsi mazaná a chytrá. Ale já ti to překazím. Tak co? O něčem bych věděla. Možná, že pomůže Veruna. Cože, ta stará čarodějka? Zná všelijaká kouzla. Když ji řádně odměníte. Máš pravdu. Zajdu za ní. Ale ty půjdeš se mnou. Mám strach. Už to někde musí být. Veruno! Volejte taky. Veruno! Víc. Veruno! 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 Kdo mě volá? To je slečna
Helena s Kateřinou. Pojďte dál, děvenky. Jen pojďte dál. Musím se vrátit domů. Musím zachránit Julinku. Porušíš smlouvu a Julince stejně nepomůžeš. Bez mé pomoci ji nenajdeš. Tak mi pomoz. Až přijde čas. Až dosloužíš. Jinak... Co jinak? Jinak si sloužil nadarmo. Že já se s tebou dával do spolku. Nebudeš litovat. Uvidíš. Pořád nikdo? Nikdo, pane. Nikdo se nehlásí k vysvobození Julinky? Což pak vymřeli stateční mládenci, šlechtici? Co kníže Jaroslav? Baron Leontín? Celé měsíce jezdili najatí mládenci křížem krážem po našem panství. Prohledali každou skulinku. Ale slečna Julinka... Jako by se po ní zem slehla. Slíbím odměnu a ruku Julinčinu tomu, kdo ji najde. Piš. Ano, pan. Ano. Já, kníže Julián, volám všechny sousední šlechtice. V létě byly mé dcery na projížďce přepadeny neznámými muži, kteří unesli mou mladší dceru. Ten, kdo mou drahou dceru Julinku najde, živou a zdravou ji na zámek přivede, dostane ji za manželku. A s ní všecko, co mám. Co pak to všechno asi bude? Když už nemáte vůbec nic. Nechte nás o samotě. Kníže, jste skoro na mizině. Buďte rád, že jste se jedné dcery zbavil. Třeba se dávno vdala. Má se tak dobře, že si na vás ani nevzpomene. Julinka? Nevěřím. Ještě zbývá Helena. Věděla bych o jednom ženichovi. Je sice trošku starší, ale nemůžete si vybírat. Kateřino, jak to se mnou mluvíš? Jak si zasloužíte? Jste příliš měkký a nerozhodný. Vyhazujete poslední peníze a najímáte kde koho, aby vám hledal nevděčnou dceru Julinku. Zrušte smutek. Provdejte Helenu. Ať zase v tomhle chudém domě je trošku k vydržení. Zvyšte daně. Stiskněte podané, jinak půjdete žebrotou. Ne, daně nezvýším. A smutek nezruším, dokud se mi Julinka nevrátí. Jak myslíte? Ale budete litovat, že jste mě neposlechl. A já? Já dávám výpověď. Ty mě chceš opustit? Ty, můj první ministr? Hned ne. Až si něco najdu. Ono by se taky mohlo stát, že ještě propustíte další sloužící, třeba i kuchaře. Já bych tady nakonec ještě musela vařit nebo dělat služku. Není to dávno, co jsi říkala, že by ses o mne ráda starala? Jak ses změnila, Kateřino? Vám není dobře výsosti? Ne, nic mi není. Snad bude u nás zase veselo. Jen co se mi Julinka vrátí.
Kamarádi, dnes došel rok, co jsem tady. Mám vyslouženo. Proto jsem tady, Petře. Byl jsem s tebou spokojen. Tady máš měšec. Kdykoliv řekneš syp pytlíčku, vysype ti tolik dukátů, kolik budeš chtít. Děkuju. Mockrát děkuju. Myslel jsem, že u nás zůstaneš. Tam nahoře ti tak dobře nebude. Lidé se tě budou bát, protože ses celý rok nemyl, nestříhal si z vlasy, vousy, nechty. Na mou věru, na to jsem nepomyslel. Ale voda a nůžky všechno spraví. Od té černoty si nepomůžeš. Kdyby se tě ale lidé ptali, kdo jsi, řekni, že jsi čertův švagr. A nebudeš lhát. Já jen, kdybych teď mohl... Já vím. Julinko. Kde je? Viděl jsi přece. U loupežníků. Ale jak ji najdu? Ani se nenaděješ a budeš u ní. Ale teď už se chystej na cestu. A měj se dobře. Vy taky, kamarádi, vy taky. Kdyby se ti na světě nelíbilo. Proč se k nám? Hle, tady máš na památku. Zima. A čertovo pírko. Tak. Dobrý na večír. Hej hola, pane hospodský. Pane hospodský, jedno pivo. Co je? Je tu někdo? No bodeď, co pak mě nevidíte? Mámo, pojď sem. Mámo, pojď sem. U nás straší. Někdo tady mluví a nikdo tady není. Ale prosím tě. No. Tohle, že je strašidlo. Pěkně vítám, Pěkně vítáme. No, pěkně vítám. To je jiné uvítání. Dobrý večer. Spas mi duši, Počkej. Ale lidičky, já nejsem čert, já jsem obyčejný chasník. No, tak vracím se z daleké cesty, rád bych si u vás odpočinul. Já opravdu nejsem čert. No, leda jeho švagr. No, vypadáte tak. Já vám teda ohřeju krapet vody, až tu špínu z cesty smejete. Děkuju. Pojď. Jo. Já se vás nebojím. Jestli si myslíte, že se vás bojím. Ale víte co, stejně jděte radši pryč.
No, tak dobře. Když mě teda vyháníte, no tak já půjdu. Mámo! Zase zmizel! Co je? Co se stalo? Teď jste tady nebyl. A kde bych asi byl? No, co pak já vím, kde byste byl? Já jsem z toho blázen. No, taky mi tak připadáte. Mámo! Už je zase pryč. Teda teď už toho mám dost. Tohleto se musí vysvětlit. Já všecko viděla. Vždycky, když si dal beranici na hlavu, tak zmizel. To je čarodějnická beranice. A zdá se, že o tom kouzlu vůbec neví. Tu beranici musíme dostat. Tak. No. To si pochutnáte, mladý pane. Jistě jste po té cestě utahaný, tak jen se dejte do toho. Děkuju. Jeste. No. Tak vám taky dobře zaplatím. Ale ani slova o placení. My budeme rádi, když nám dáte něco na památku. Na památku? Jo. A co byste rádi? No, tu vaší beranici. Jeste, je vám přáno. A víte co? Já udělám ještě palačinky. Táto, pojď lát smetanu. Starou beranici? Za takové hody? Co na ní mají? Palačinky, tak, prosím. No, zaplať pámu, ale já už musím jít. No, tak. Takže, co jsem dlužen? No, tu vaši beranici na památku. Beranici. Ale počkejte, já vám dám něco jiného. V čem bych teď šel v takové zimě? Ale tuhle panáčku je úplně nová. Jo, nová. Tak, no, nashledanou, mějte se hezky. Šťastnou cestu, tak. Tak mějte se tu hezky. Pozdraveníčko, no. Táto. Jsem pryč? Jo. Což tady? Jak to? Ukaž, pojď mi to. Tak co, vidíš mě? Ano, to se ví, že tě vidím. Prosím tě, to se musí nějak jinak. Takhle, hele. Teď jsem přesvědč, že jsem pryč. Dej to sem, to musíš pořádně asi Ale prosím tě, to úplně nějak jinak. Pojď, to se musí upravit. Teď to se... Tak co, švagře? Jak se ti líbí na světě? O nic líp než dřív. Zase mě odevšet vyhánějí. A pekelný kouzla jsou mi taky k ničemu. Všichni se mě bojí jako čerta. Vrať se tedy mezi nás. No, dej mi pokoj, tady jsem doma. Kdybys mi radši vrátil mou podobu, já už se o sebe postarám. Nic takového v naší smlouvě nebylo. Tak mi aspoň ukaž, jak se dostanu k loupežníkům. Tudy, nebo tudy, nebo tudy. Že já, hlupák, se dával do spolku s čertem. Jsem na tom hůř než dřív. Videa. No, aspoň nezmrznu.
Copak si to dovoluješ, co? Už mám toho tvého prekotu dost. Slíbil jsem ti, že tě nezabijeme, ale že zůstaneš s námi tak dlouho, dokud nedostaneme za tebe bohaté výkupné. A kde jít? Tu jít! A nikdo o ní nestojí! A my si tu máme krmit na věky! To byl pěkný obchod se starou Verunou. Sama svý dostala, na to bych vzal jet. A teď hezky pěkně zmizela z lesa i s chajdou. Náčelníku, a na nás pěkně vyzrála. No, co teď s tou bledulí? Jen brečí a brečí. Kdyby nám aspoň zaspívala nebo zatancovala. Zatancovala, to já nevím. Hej, do ticho. Počkejte! Počkejte! Já mám nápad! Co kdybychom jí prodali do otroctví? Už ho mu šápe. To je nápad! Prodáme do otroctví. Víš, co tě čeká? My tě prodáme do otroctví. Budeš otrokyně. To se musí zapít! Ona to neudání podá poslouchat. Přestaň plakat, Julinko. Nepláč, nebo mi to utrhne srdce. Už se mi všechno v hlavě plete. Tvému trápení bude brzo konec. Jsem tu a vysvobodím tě. Kdo jsi? Dobrý skřítek nebo duch? Tvůj hlas mi připomíná někoho milého. Známého. Až přijde čas, ukážu se ti. Teď mě ale dobře poslouchej. Kde mají loupežníci koně? Z druhé strany jeskyně. Připrav se k útěku. Dávej pozor a až přijde příhodná doba, zmizíme. A teď se koukej, co jim provedu. Co si to dovoluje? To je? Co, ještě dělej, že nic nevíš? A tam nevíš? Stilčně na palici! Ale jestli jsi to udělal, tak budeš synem smrti. Dána! Ty takhle na mě? Pojď se na tu. Nechte toho! Nechte mě na kop! Julinko, rychle, pojď! Nechte toho, pojďte zpívat! Hndu proti mě smíknuta! Já vás tady všecky zavrnuju! Já to tady všecko rozstřílím! Rozsekám! Podpálím! Zadrž! Náčelníku! Je tady plno střelného prachu! Už 2 dny jsme spolu na cestě. Moc tě prosím, ukaž se mi. Ne, Julinko, polekala by ses. Jsem strašně ošklivý. Nemůžeš být ošklivý. Když máš tak pěkný hlas a jsi statečný, že jsi mě vysvobodil. Je mi s tebou dobře. Ukaž se mi. Aspoň na chvíli. Už vím, koho mi připomíná tvůj hlas. Našeho zahradníka Petra. Ale co to povídám? Kdo ví, kde je mu konec? Pomoc! Ďábel! Ale, Julinko, neboj se. Nikdo tady není. Nepřibližuj se ke mně, pomoc!
Proč já mám takový osud? Julinku jsem vysvobodil, ale stejně ji nikdy nedokážu říct, jak ji mám rád. Jak se chudinka polekala, když spatřila moji tvář. Vidíš? Chtěl jsi mermomocí na svět a teď to máš. Chtěl. Ale to jsem nevěděl, že mě peklo takhle poznamená. Na peklo si nenaříkej, švagříčku. Jenom ty sám teď vezmi rozum do hrsti. Julinku dostaneš, když budeš víc než na sebe myslet na druhé a darů pekel využiješ k něčemu dobrému. Pasou se tam koně, pasou se tam koně. Dej kobylám, co ti povídám, dej kobylám ovsa. Vyprávějte nám, jak to bylo, než jste se vdávala. Víte, jak si paní máma zašla pro vás muzice? To už je tak dávno, že si na to ani nevzpomínám. Bába, uteklo to jako voda. Haranti, já vám budu radši povídat, jak jednou neboštík stařeček šel z večera kolem hřbitova a najednou zazdí. Buch, buch, buch. Dobrý večer. Dobrý. Tvůj to je škaredý člověk. Jako čert. Pěkně prosím, mohl bych se tady u vás trochu umejt a třeba pojíst. Peníze má. No jen pojďte dál. Vody máme dost a k jídlu se tady taky něco najde. Vy se mě nebojíte? Prý vypadám jako čert. No to jo, moc krásy vám pán Bíček nenadělil. Ale já nejsem čert. I kdybyste byl, nám to nevadí. Aspoň byste si nás vzal. Možná, že v pekle je líp než tady. Slečna Julinka se vrátila. To jsem ráda. Kdo ji vysvobodil? Jak ji našli? No povídej. Já nemůžu, musím ještě oběhnout pusy. No tak sláva, slečna Julinka se vrátila. Ale nám to stejně nepomůže. Ne. Ty dvě si měl někdo odnést. Slečnu Helenu a tu její komornu. Náš pan kníže býval dočista jiný. Dobrý, moudrý, ale teď daně a daně. Drábovi by z nás zaživa kůži sedřeli a všude bída. A povídá se, že už na zámku není teď tak dobře jako dřív. Syp, pytlíčku. No tu máte. Vemte si, kolik chcete. Co na mě koukáte a neberete? Pojďte, no pojďte všichni. Děti, pojďte taky. Děkujeme vám. No, jen si vemte. Děkujeme. To málo. To snad ani není možné. A jsou pravé? Ale no, samozřejmě, že jsou praví. Děkuju. A teď běžte pro všechny sousedy a sousedky, zkrátka pro všechny chudáky. Dostanou tolik, kolik unesou. Ani se mi to nechce věřit. Bude to nějaký tuze vznešený pán, jen tak za chudáka přestrojený. To víte, bohatši mají všelijaké nápady. Ale srdce má dobré. No vida. Přece jenom mi to peklo bylo k něčemu dobrý. Rád bych se tady na čas usadil.
Tady nedaleko je hostinec. Ale já myslím tady, u vás. Jej, Danánku, ale vždyť my máme nahoře jenom takovou malou světničku. Ale teta, no, co pak mě nepoznáváte? No, hlas je mi nějak povědomej. No přece Petr. Petr? No váš Petr. Petříčku, můj milej, kde jsi se tady vzal? Vždyť mi tě už dávno oplakali. A jak to vypadáš? A kde jsi vzal tolik peněz? Teta, já vám to všechno povím. Tak honem oholit a umej. Pro pána Jána, kluku, vždyť ty vypadáš jako čert. A ten bohatý cizinec se ubytoval v domku sestry mého neboštíka muže. Je to velký boháč, každému rozdává. Ano, ale jenom chudákům. Tak se oblíkneš, tatínku, za chudáka a dostaneš, kolik uneseš. Snad nechceš, aby šel tatínek žebrat. Když na tvoji záchranu rozházel všechny naše peníze, ty první bys ho měla přemlouvat. Tatínku, nikam nechoď. Dokážeme se uskrovnit. Snad mají pravdu. Je to naše poslední naděje. Víte však, pane kníže, že dávám jenom těm, ze kterých vy jste udělal chudáky? Vím to, cizinče, a stydím se za to. Věřte, za sebe bych neprosil, ale dcera mě trápí. Helena. I mou mladší Julinku. Dobrá, dám vám tolik, kolik budete chtít. Kolik budu chtít? A co za to? Dejte mi jednu z vašich dcer za manželku. Kterou? Ta, která se sama rozhodne stát se mou ženou. Promluvím s nimi. Zítra přijedu na zámek. Budete očekáván. Jen smím-li poprosit, rád bych vás... Aspoň na chvíli viděl? Ano. Času dost. Jen řekněte vašim slečnám, že jsem strašně ošklivý, že vypadám jako čert. Ale nejsem čert. Říkají, že jsem jeho švagr. Syp pytlíčku. A teď bych rád věděl, jak jste se rozhodli. Já budu vaší ženou. Ne. Za všechny poklady světa ne. Ale tatínku, dala jsem slovo. Za týden bude svatba. Přijedu ve zlatém kočáře, ať je všechno připraveno. Julinko, nemohu po tobě chtít takovou oběť. Musí si ho vzít, slíbila to. Julince přece leží na srdci blaho celé naší země. Však je to hodná dcera. Ten člověk
Sice nemá hezkou tvář, ale má pěkné chování. Je bohatý. Něco mi říká, že s ním slečna bude šťastná. Julinko, ještě je čas. Řekneš-li ne, já ti to vyčítat nebudu. Je to divné, tatínku, ale já k tomu člověku necítím nenávist. Ani z něj nemám strach. Jeho hlas mi připadá tak známý. Čerte! Čerte, prosím tě, ukaž se! Co si přeješ, švagře? Čerte, vezmi si zpátky všechna svoje kouzla. Jenom mi zase vrať mou podobu. Co z toho mám, že jsi mi dopomohl k Julince, když jí naháním hrůzu? Dobře, Petře. Ve chvíli, kdy ti Julinka podá ruku, budeš zase hezký jako dřív. Jenom ještě nakup vozy, nakup koně, šatstvo a dary. Seber dvořany, protože pak kouzlo navždy zmizí. Díky, čerte. Doufám, že mi přijdeš na svatbu. Už se nemohu dočkat, švagře. Už jedou. Jedou. To je vozu toho lidstva. To je nádhera. A ten překrásný kočár. Julinko, rozmysli se, ještě je čas. Jaké pak, co pak? Už nemůže couvnout. Ženich přichází. Krásný člověk. Kdo to asi je? Ten se mi líbí. Julinko moje, co pak mě nepoznáváš? Zase máš štěstí, Julinka. Hněv vám nesluší, krásná slečno. Hudba! A všichni dokola! Dovolíte, krasavice má? Petříčku, ty ses mi vrátil. A jak vidím, domohl se z pěkného postavení. Co já jsem se pro tebe naplakala, nahledala. Vyčte, můj pane, jak jsem nebesa prosila, aby se mému chlapci nic nestalo. Něžná holubičko, chtěla byste mě následovat do mého království a stát se mou ženou? Ano. Hned se vrátím, lásko má. Julinko, přeji vám hodně štěstí do manželství. Tak co, kníže, máte radost? Kamaráde, odcházím. Měj se tu dobře. Dovolíte, vzácná paní? Tu jsem, nevěsto moje spanilá. Nic se nelekej. Chtěla jsi přece knížete. A to jsem já. Kníže pekel, Lucifer. A věrnou služebnici vezmem sebou.
Neříkal jsem ti, Petře, že budeš mým švagrem?